Ne? Bomba ne? Wow. Wow. Je to tady, po minulým druhém díle jsme u třetího dílu Garden of Banban 4. Minule na nás zautočil Čučo Charles, prostě jestli jste neviděli, dokoukejte předchozí epizody, máte teďka v kartě. Každopádně jako vždycky vidíte to, že každý jedno zhlédnutí bude jeden like na tomhle videu, takže hnedka teďka pojď tam dát like. 3, 2, 1, jde o tam. No a čím víc likeů tady bude, tím dřív vydám další epizodu. No jestli nechceš, aby tě zatkl šerif Toadster, jo, dívej na něho, už na tobě úplně ready, tak si teďka hnedka pořídím ikonácký merch, odkaz máš dole v popisku videa nebo teďka v kartě. No i tam máme i batohy a sešity, takže si vytuň svoje školní věci. A to se vyplatí. A prostě miluji, když nosíte moje věci, moc si toho vážím. No a my jdeme na to. OK, kásekačky, za kamerou jsem teda zjistil, kam jsme měli jet a měli jsme tady... Co? Co se zase děje? Měli jsme jít k výtahu vlastně za Banbanem a jít s ním do dalšího sektoru. A teďka jsme u dalšího sektoru a máme tady Jumbo Joshe. Já si teda nemůžu kraučnout, jo, by the way, takže jako nevím, jak si mám kraučnout, kámo, prostě nemůžu, takže já se snad jako za tebe. Tak, Jumbo Joshi? What? What? Stinger Fleetov od tady... Kamo, on tam čouhá. Děláš, o, to je, ok, že to byla past od šerifa. Kamo, on tam šel na chvilku vidět v té tmě. Ach jo, oni to podělali, oni tam neodstranili ten jeho model. On nezajel až moc dozadu prostě. Naposledy, když jsem tady byl, tak to nebylo zamčený. A tak nemůže to být těžký otevřít, ne? Tak, co máme tady? Ok. Máme. Oh, practice safely, you'll be okay. Dobře. Wow, kde to jsme? Wow, wow, okay. Tady se evidentně dělali experimenty na tom Jestrovi, takže ono je jakoby víc verzí. Okay, zajímavý. O, oh, koruna. Na co máme korunu? O, oh, ty se na mě nedíval předtím. Wow, wow. You just come in here, steal what's ours and then leave? Přišel jsi sem, aby si nám něco vzal a odešel? Vy lidi jste všichni stejní. Zloději bez nějaký úcty. Nemáte žádný limity. Můžeš si vzít. Nezajímá mě to, můžeš si vzít tu korunu. Neposlouchej ho. Jenom ho zajímají jeho básničky. Já ti ukážu něco, co je nice. Magický trik. Open sesame. Otevři se. Ah! Haha! Dobrý! Dík, frajer! Ano, ano, ano! Tleskám! Tak, odsá bamba, ne? Takže tady... Takhle... Nice! Jo, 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 asi to funguje. A k... Let's go. Nevím, co jsme dostali, nevím, co jsme udělali. Oh. A jo, takhle. Jo, takže my jsme otevřeli už jedny dveře, ale jsou tam dvoje. Takže ty druhý musíme ještě otevřít tam dole, určitě. OK. Much later. Ej, woo! Nejhorší mechanika v celý hře, tyjo. Tak, co jsi mi dal? Ok, červená karta, jdeme otevřít ty dveře. Každopádně, jestli tě Garden of Banban videa ode mě baví, tak hnedka teďka dej odběr, abys nemyslnul co nejdřív nový díl na mém channelu. Tak jo. Before we grab the elevator piece, there is something I need to do first. Nejdřív musím něco udělat, než ti vezmu součástku na ten výtah. I need to hand this imposter over to someone very close to me. Musím ti dát tohodle impostra někomu, koho mám rád. He must have gotten very lonely. Byl velmi sám, but I got him a new friend. Ale dal jsem mu novýho kámoš. Now, oh. We wait. Nazdar! Nap nap! What's up? Ah, ježiši! No, nap nap. Nap nap ti ho ukrad, to se mělo stát nebo ne? We can't let Nap-Nap take him. Aha, tak nemělo. Oh, ono má za jazyk. VTF, komu jsme ho chtěli teda dát? Ono má za jazyk, tyjo. Dělej, dělej. Ach jo. To je skravina. Klasická bambanárna, přesně tak. Klasická bambanárna. Co? My tam nemůžeme jít za tebou? My to musíme přeparkůřit. To si až srandu. Kamo, parkour. Ho, ho. Hop, nespadni, hlavně nespadni. Hlavně nespadni. Počkejte na mě. Tak. Oh. I tried fixing you so many times, but you're just unfixable. Nejdeš fixnout. Enough is enough. Došly mi nervy. What? Oh. What? Ne! Banbane! Wow. Wow. Oh no. Banban se zase proměnil v toho jeho démona, kámo.
To si děláš srandu, ty brďo. Fú, dobrý boss fight tady. A máme tady ta evidentně další kolečko. Konečně to můžu kontrolovat. I have a few things I need to do around here. Nějaký věci tady musím udělat. You go back without me. Jdi pryč beze mě. Okay. The elevator part should be around here somewhere. Ano, už jsem ho vzal ten elevator part. Kámo, stýpka normálně teče to gávium, ta krev. Okay, jdeme dál. Jo. Dobrý den. Co ty tady zas děláš? Tohle třeba nejvíc creepy postala z celé hry. Jakože žádná jinak není creepy, jenom tenhle borec. Much later. OK, jsme teda zpátky v království a jdeme teda za panem Toadstrem tam dát teda druhý díl toho výtahu a pak už nám chybí jenom třetí, ty brjo. Nazdar, kámo, ty jsi mi chyběl. What's up, bro? Mám další kolečko. Pim. Dvě ze tří. Super práce, kámo. Speak to the queen. OK, máme ji teďka zpátky za královnou a dostaneme asi třetí úkol na to třetí kolečko teda. Dobrý den. Vítej zpátky. Ano, ano, výtah už je na tom líp, neboj. Skoro už ho máme opravený. Bojím se o tvé dítě. Modlím se pro něj. Když ho najdeš, můžu se tě něco zeptat? Můžu tě o něco poprosit? Můžeš tady někdy se vrátit? Je to hrozně dlouho, než jsme tady měli nějakýho jako prostě návštěvníka, který se nás nechce zabít. Prosím, zvaž moji nabídku. Ale jinak nechci, abyste byla nějak dlouho. Vypadá to, že přišli nějací další tvoji kamarádi. Jestli je chceš teďka to najít, ok, jestli chceš s nima pokecat. Ok, takže máme tam nějaký nový kámoše. Ježíš. Zdar? Opila? Tohle je třetí z Toadster archivu. Kriminálníci 3 a 4, ptáci, jsou teďka celá. Random se objevili v království, ale teďka jsou v pohodě. Jsou hodně teritoriální. A vypadá to, že nejsou zlí, dokud jste dál od jejich cely. A vypadá to, že něco hledali. I když ale nevím, co přesně. No jejich dítě, že jo, který máme. Velmi brzo udělám nějaký update. Co se stane, když bychom jim donesli to jejich dítě? Ono je teďka u výtahu, že jo? Myslíš si, že by se něco stalo reálně? Ale máme tady Bambalínu. Druhá v Toadster archivu. Kriminální číslo 2, učitelka. Byla u výtahu na třetím podlaží, kde jsem i chytil toho člověka. Na rozdíl od Lemíště, tak tahle učitelka byla velmi nepříjemná. Jo, říkala, že mysne svoje studenty. Snažila se utéct už několikrát, ale nepovedlo si je to a vypadá to, že už to vzdala. Jo, takže tady tyhle bowlingové koule jí prej jakože uklidnil, nebo tady ty bowlingové prostě piny. Furt opakuje větu, nemůžu být pomalu, furt dokola opakuje tuhle větu. Zajímavé. A, Jumbo Josh! No, jsem říkal. Jo, chytil jsem ho do trepky. Zelená gorila byla prostě uzavřená a nemáme na ní moc informací. Reálně týpek všechny chytil, to jsem vlastně taky v tom traileru říkal, že tohle vypadá jako vězení a fakt šerif Toadster chytil úplně všechny. A tady nám teda ještě chybí jeden člověk, možná to bude Nabnab nebo někdo takovej. Každopádně nevím teďka, jestli máme jet výtahem na další lokaci. OK, jsme teda ve finální lokaci, kde máme najít teda finální část. Máme tady nějaký teda exercise pro zaměstnance, nebo co tohle má být to poslední část, takže jo. Tak to jsme taky měli v traileru, ok, tohle byla nějaká asi pamatovačka nebo něco takovýhodle. Takže co tady máme? Tři hry, dvě kola každá. Vypnou se světla, něco se změní v místnostech, reportní místnost, která se změnila, pamatuj si prostě, co se změnilo. Ok, ale počkat, to jsem si možná teďka moc nezapamatoval. Kde se co kde změnilo? Dám v obývák, tady je nejvíc věcí, tak dám v obývák prostě, zkusím to tipnout. Ukaž. A nebo nikde. Nikde. Dám nikde. Tak schválně. No? Jumbo? OK, špatně. Co teďka? Konvice nic. Jabka nic. OK, tady to vypadá, že to je v pohodě. Dobře. Teďka jsem úplně zmatený a nevím. Nevím, jestli jsem v obraz tady třeba nebyl něco nebo něco takového. A tady to všude vypadá jako stejně. Tak dáme schválně nic teda. A doufejme. Doufejme, že no change. Ukaž. Ne, špatně. Víte co, já tady tuhle hru radši udělám za kamerou, protože mi to nějak moc nejde. Takže jako vždycky, každý rozhlednutí a dělej na tohle videu a zatím, ej hoj, Confamily.